Né? Então, os bloopers aqui. Čest, dneska tady máme nový video a dneska tady mám už asi po čtvrtý Perza. Čest, lidi. A dneska tady máme challenge, která se jmenuje 5 sekund challenge. Je to o tom, že já Perzovi dám nějakou otázku, třeba jako kolik je v ohradě opic a Perzo musí odpovědět do 5 sekund a když odpoví správně, tak nedostává trestný bod a když odpoví špatně, tak dostává trestný bod a nebo když to nestihne, tak dostane trestný bod. A na konci, kolik budeme mít trestných bodů, tak tolik uděláme kliků. Takže uvidíme na konci, jestli vůbec udělá někdo takhle kliky, jo, koukejte se tady, jo. S tímhletím asi kliky neudělám. Pokud jste to nepochopili z tohohle mýho profi vysvětlení, tak to pochopíte za chodu a já si myslím, že to musíme zdržovat a jdeme na to! Takže i kdo začne první? Tak ty hosti. Starší, starší mají přednost, přesně tak. No, spíš holky. Co jo? Tak, tak jo, Vojto, připrav se, jo? No. Takže, Vojto, mám tady pro tebe otázku. Doufám, že tu otázku budeš vědět. A ta otázka zní. Vyjmenují 3 youtubery, kteří nedávno dosáhli 1 milionu odběratelů. Tak jo, tak. 3, 2, 1, teď. Třeba gamer. A nestih to. Ne, to už bylo 5 sekund. No. Takže mám jeden to... trestný bod a čeká mě jo. Bohužel jeden klik, takže jeden klik to, si může udělám. To, může, to, může to říct jakoby úplně jak Eminem. No. Gamer Jirka Král, ment a nic. Ale jo, počka, byli to 3 youtubeři, že jo? Takže byli. Dobrý, no, to splněný. Ale on to stejně zadával, takže... Eminem, hashtag všichni do komentářů, hashtag Perzo, Eminem. Tak, já ti dávám otázku, vyjmenuj 3 YouTube kanály, které jsou společně nějak se mnou, jakože to je třeba můj příbuzný, nebo jsem to já a tak, takže 3, 2, 1, teď, raz. Říkal jsi 3, jo, Oli, 3 kanály, 5 sekund. S tebou. Tak to nevím. 3 kanály, který mi třeba i patří a tak. Takže Oli. Jo, Oli Vojta TV a B-Boy Vojta. No, takhle jsem to myslel. Yeah. Takže Perzo dělá aspoň taky jeden klik. Tak prej si chodíš do posilovny, tak aspoň dneska ji můžeš vynechat. No. No, tak dávej otázku druhou. Já doufám, že to uhodnu a nebudu dělat rovnou 2. Takže Vojto. Teď jsem si pro tebe připravil otázku, která je velmi jednoduchá na tvůj věk. Jaký je hlavní město České republiky? Praha. Je to velice správně, máš pravdu. A Vojta nedělá klik, takže to je pro mě aspoň dobrý, no. Úspěch, ale tohle to jsem se učil už dávno, to už je tak rok, no nic, jdeme. Tak já si tady dávám otázku a ta otázka je taková, ať vyjmenuješ 3 slovenský youtubery. Takže 3, 2, 1, teď. Exploited Selassie, Michal PPZ a Gogo. To Michal PPZ jsem řekl jakoby, že nebudeš vědět, ale věděl si, takže dobrý, řekl jsem 4, ale to nevadí, máš to dobře, nemáš klik, takže máš jenom jeden klik jako já, takže teďka jsme vyrovnaný, takže, okay. Ale nějaký klik nás už čeká. Tak jo, takže Vojto, teď jsem si pro tebe připravil otázku, kterou možná nebudeš vědět, ale pokud chodíš do školy, tak bys to měl vědět. Ale chodím tam, teda asi. Otázka zní, kdo jako první se objevil, nebo kdo první navštívil vesmír? Já to zapomněl, sakra.
Tak a už děláš klik. Takže dělám dva kliky, já to zapomněl za ty 4 měsíce, co jsme se to učili. No, byl to pes, no, Lajka se jmenoval, no. Ale bohužel ten pes umřel v tom vesmíru, no. Ale byl to první vlastně, no, vlastně první, no. první pes, no. Já mám dva kliky, Perzo má jeden a já jo. Ti jdu dát třetí otázečku. Tak povídej. A ta je pojď do taková. Mě. No. Kolik je v ohradě no. opis? Ne, a v jaký ohradě? Ne, dělám si srandu. Tohle to byla ta otázka, kterou jsem říkal. Já jsem úplně jsem napoutal mozkový buňky, že tak jo, co řekne, buď ready, Perzo, buď ready. A teď, kolik je? Co je? Jaký opice prostě? No, tak, už jim ještě šanci, no. Opravdovýho, takže. No, tak povídej. Kolik je na české YouTube scéně youtuberů, který mají 1 000 000 odběratelů, takže 3, 2, 1, teď. Ment, Gogo, PewDiePie, Logan Paul. Jas. Trochu to nedal, protože já říkal na české scéně. A jo, já na český, jo, aha. Máš aha, dva kliky, takže... O, tak to je dobrý. Jsme vyrovnaný. Já jsem prostě už hned, jak řekl to prostě youtubeři nad 1 000 000, tak jsem prostě už říkal, tak to budou nějaký zahraniční tam dám, nějaký československý a tak. Ale ty jsi řekl jenom český, takže... To už ti nepracoval mozek na to, abys mě poslouchal, ale na to, abys si to už říkal. No nic, chyba se stane i mistrovi, no říkej ty. Jo. Takže, Vojto, myslím, že tohleto streamera a youtubera budeš znát. Otázka je, kdo vymyslel rap Výpečky se zelím? Fatty Pillow. A, oh, jako kdybys to vůbec nevěděl. To bylo lehký, ale dobrý, no. No, jo, okay. Bylo to lehký, můžu znát. Každý určitě zná Výpečky, protože je to dobrá... Výpečky se zelím. OK, tak jo, tak pojď. No, nebudeme tady zpívat, to by diváci tohle video vypli po 3 sekundách zpěvu, ale... Radši nebudeme zpívat, jo, takže... Jo. To se ještě podívat na jiný kanály. Tak. Perzo, já mám otázku. No. Kolik je na mém starém kanále Vojta TV právě teďka v 1000 odběratelů? Takže 3, 2, 1, teď. Já nevím, tyjo, měl jsi asi před rokem 35 000. Je to 39 000. Jeeej, no to je jedno, dělám klik, no. Ale tyjo, ty jsi měl tam asi 50 nebo 45 tisíc a teďka už jsem fakt na co nekoukal, takže podle mý odhady byly 35 tisíc. Ale koukal jsem se na to kvůli téhletej otázce, když jsem si ji chystal. Nevadí, no. Perzo dělá 3 kliky, já 2, takže Perzo, dáváš další otázečku a je to poslední otázečka v tomhle videu, teda předposlední. Poslední od Perza a předposlední v tomhletom videu, tak pojď Perzo. Takže Vojto, kdo se před 3 lety proslavil písničkou Minecraft s tím, že ho všichni považovali za cancer? Míšovi šílenosti. Jo, a právě se mi zase vybila webka. Právě se mi stoplo nahrávání, takže ho znova spustím. Máme tady poslední otázečku tohle videa. Perzo zatím dělá 3 kliky, já dělám 2. A když to teďka Perzo neuhodne, tak buď to bude dělat 4 nebo 3. A není to nic hroznýho, jo, 2 zatím udělám a Perzo by měl 3 taky udělat. Tak. No nic. No, tak prosím. Otázka je taková, kterou ti řeknu, no. Až po reklamě tady u vás ve videu.
Hledáte práci? Tak si ji najděte. Jsme zpátky po reklamě, doufám, že jste si ji užili, byla velmi hezká. A já mám otázku pro Perza poslední v tomhle videu a je to otázka tak taková. Vyjmenuj tři věci, které máš kolem sebe. Kolik? Kolik věcí? Tři. Takže tři, dva, jedna, teď. Mikrofon, reprák, monitor, kamera, zrcadlovka a softbox. OK, dal jsi to. Bylo jich trochu víc, nevadí. Jo, já jsem úplně v té rychlovce prostě vyjmenoval všechno, co tady je, prostě. No, je tam určitě, protože Perzo teďka sedí u kompu a ještě, jo. Že jo, má před sebou mikrofon, přes který nahrává audio a zrcadlovku, přes kterou nahrává vlastně jeho ksicht, který vy tady vidíte, takže určitě to je pravda a reprávky tam určitě taky má. No nic? Jo. Myslíte si, že jsme zapomněli na kliky? Ne. My jsme na ně nezapomněli. Tady je máte. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud jo, můžete dát like. Ještě jednou vám připomínám, pokud neodebíráte Perza, je to strašně dobrý youtuber a... Děkuji. Za chvilku už ho doženeme v odběr, takže pojďte to hypnout a dohnat ho. No nic, já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud jo, můžete dát like, pokud ne, nic nedávejte. Lajkos. Já se s váma loučím, pokud mě neodebíráte. My se s váma loučíme. Dejte odběr, pokud mě odebíráte a nemáte zvoneček, dejte ho, protože jinak se vám budou... posílat, když máte prostě zvoneče, tak se vám budou posílat takový ty videa moje, který vydávám, to je nejlepší videa do zvonečku a potom o nic nepřijdete, když třeba zaspím a nedám to na Instagram. Tak jo, to už je opravdu všechno, my se s váma loučíme. A čau. Určitě. Jo. Čau čest. Čau.